Štírt císařský, Pandemos Imperator, je největším štírtem na světě, dorůstá do délky 230 mm. Je to druh zafertiky, je chrtáněný a nesmí se brát z štírtony. Na stupnici Citest je na dvojce. Je to společenský druh, doporučuju ho chovat v minimálním množství tří kusů. Loví a brání se především svými klepety. Jeho jed je stejně silný jako včelí. Potrtává se skládá hlavně ze švábů, kobylek a dalších druhů hmyzu. Rozhodně tohoto štírka doporučuju začátečníkům, protože je mírumilovný a oce se nebrání. No. Tak, co bych k tomu asi nedal? Já mám ve svém chovu dva exempláře. Obě dvě to jsou holky. No. A do tohoto videa jsem také dal jeden druh, co je vypadá úplně stejně, tak se ho pokuste najít, jo. No. Je teda v jedné fotce, tak se ho pokuste najít. Tak. No ale pak na konci videa je pár videí, kde je právě ten velštír císařský. No, tak. To tomu je asi od mýho hlasu vše. Doufám, že si užijete toto video a přeji hezký zbytek dne. A málem jsem zapomněl. Určitě podpořte tento kanál lajkem, favoritováním a dalšíma těma blbostma.